Většina zesnulých je u nás spopelňována v krematoriích. Jak probíhá obřad v krematoriu a jak se manipuluje s popelem zesnulého? Poté, co vlastně pohřební služba přiveze rakev s tělem zemřelého, tak samozřejmě musíme pečlivě zaevidovat, o koho se jedná, kdy bude mít obřad a vůbec jakým způsobem proběhne rozloučení s dotyčným. Poté je rakev uložena do místnosti pro přechodné uchování zemřelých až do doby obřadu. Obřad vlastně je už předem dohodnut s pozůstalými. Ten přesně na čas začíná a probíhá podle jejich přání. Po obřadě většinou buď to z velké síně rakev odjíždí, nebo se zatáhne opona a rakev je dále přemístěna ke spalovací lince na naše žároviště, kde tedy, dá se říct, bezprostředně po obřadu dochází ke spopelnění. Poté je po spopelnění a po úpravě popela je popel zalepen v urně a urna čeká, až si pozůstalí urnu vyzvednou, nebo po případě pohřební služba, nebo někdo, kdo s ní dále nakládá, buď to uloží do země, nebo přijde k rozptylu a tak různě. Tím okamžikem vlastně, když je rakev se zemřelým zavezena do pece, začíná proces spalování, který trvá zhruba něco přes hodinu, jak samozřejmě podle dispozic zemřelého. A poté je ten popel umístěn do takové nádoby, kde posléze dochází k tomu, že se vlastně z toho vyselektují všechny nespalitelné části. Poté vlastně se ten popel přesype už do urny, když je předtím zbaven všech těch nespalitelných částí, což jsou samozřejmě, můžou to být různé kovové náhrady v těle, ale samozřejmě to jsou i kovové ozdoby, zrakové, z oblečení a takové, což se všechno dává pryč a potom se to ukládá na společném pohřebišti, kam se ukládá i nevyzvednutý popel ze všech ostatních uren. Vždy je absolutní jistota, že ten popel je opravdu popel toho dotyčného zemřelého, protože ta pec vlastně ani neumožňuje jiný postup. My, když dostaneme rakev s tělem zemřelého, když pohřební služba ji přiveze, tak označujeme a už víme, kdy ke spopelnění dojde, tak označujeme každou tu rakev nespalitelným štítkem s číslem, pod kterým vlastně je to pevně evidováno. Čili tím, že ten štítek zůstává i u toho popele vlastně v té urně, i ta urna je označena, tak my přesně víme, o koho jde. Vlastně díky tomu můžeme potom identifikovat nejen popel těsně po spopelnění, což samozřejmě my víme, kdo to je, ale můžeme identifikovat i popel, který je třeba urna, která je třeba vyzvednuta na nějakém hřbitově. My když tady potom vyzvedneme urnu, která, dejme tomu, byla uložena do země, já nevím, před 40 lety, kdy se ještě používaly plechové urny, ta urna už je samozřejmě mírně skorodovaná, ale stále tam máme ten štítek s tím číslem a my podle našich údajů můžeme dohledat, komu ten popel patří.